Instagramu nevím, ale můžete se mrknout a když tak dejte vědět, jestli tam něco je, není. Uvidíme. Zjišťujeme postupně samý dobrý věci na sebe. Samý vtipný jako věci. Každopádně asi jako nám tady nějaký lidi závidí, že bychom mohli jako mít nějaký čísla a dárky větší než oni a samozřejmě, že tady musí být jenom ty, co už tady jsou dlouho a jiní noví lidi asi nemůžou mít jako žádnou šanci, no. Byla jste skvělá, Karolínko, a řekla jste pravdu. Díky za to, Angela. Moc krát vám děkuju. Řekla jsem jenom pravdu a... Nic víc než pravdu. Nic víc, nic méně. Napsala jsem, řekla jsem v podstatě opravdu jenom to, co tak bylo. Co používáš na pleť? Večer se vlastně odličuju double cleanse, použiju čistící olejček, pak vlastně všechen make-up jako spláchnu, použiju čistící gel, pak sérum, na večer buď kyselinu hyaluronovou nebo retinol, střídám a pak nějaký krém a ráno klasika, vyčistím pleť gelem, vitamín C a SPF-ko. Takže to. Bude někde záznam? Jo, určitě bude u FedDeda na YouTube. Jak rychle ti rostou vlasy? Nevím. U koho, že jsi byla na streamu, nemohla jsem najít. Ono to bylo na YouTube, na FedDead. Na Instagramu nic nemá. Kuk krásko. Ahoj, Míšo. Tomáš, koukám zase nový TikTok, že teď nejsi unicorn. To streamuješ celý den už, no. Dneska docela, jo, protože jsem tady potkala Dominika a jsem z něj tak nadšená a hotová, že dneska streamuju celý den, ale je fajn, že dneska má přítel den, kdy... No, já tady strádám celý den. Ty tady strádáš, chudáčku. Hlavně, že jiný dny celý den hraješ, viď, Warcraft a... Ale Míšo, když jsem měla deprese a nebylo mi dobře, tak si celý dny hrála, já jsem celý dny hajala, takže... Co mám dělat, jako, když potřebuješ klid, co jsi na telefon? Ne, mám dva účty, firmní a soukromí. Aha. A co, Míšo, viděla jsi u FedDeda ten stream a poslouchala jsi to, nebo si to nestihla a neviděla, když to tam bude zítra? Jak to máte s Adélou, všechno je v tom videu u FedDeda. Co tobě, píšou tam něco? No, mě jenom se tady jako připojujou a odpojujou a tak nějak jako různě. Já jenom čekám na to, až tady bude připojený víc lidí, abych to tomu skurvy synovi mohl narvat. To ani vůbec. Jaká je Adéla, jsem řekla v tom videu. Už jsem tu správně. Tak co, Míša, viděla s touto FedDeda nebo ne? A vím, že tam nějaký lidi i psali, že by chtěli jakoby u FedDeda rozhovor přímo s tebou. Jinak děkujeme moc krát za všechny lajky, za všechny růžičky, úplně za všechno. Zítra u FedDeda bude záznam u něj na YouTube, takže tam to video najdete. Ty komentáře na tom YouTube, to byl masakr hnus. Asi jak který, no? Víceméně to bylo jako pozitivní. Dneska každý si udělá názor svůj. Kdo ví pravdu, tak ví, kdo neví, tak jenom poslouchá, ale myslím si, že Karolínka to zvládla úplně suprově, mluvila tam normálně, žádný urážky tam nedělala, vyjádřila se přímo k tématu a myslím si, že velká poklona pro ní. Všichni ji zatleskáme. Děkuju. Samozřejmě chápu, že se to nemusí jako líbit každému, že každý prostě na to má nějaký názor, že někdo by prostě ty peníze hnedka vrátil, někdo by prostě na to neměl, ale zároveň někdo by prostě to nevrátil, ví, že prostě když se dá dar, takže se prostě přijme a to je vlastně jako jediný. A já si myslím, že jsem tam opravdu o Adélce neřekla jedinou věc špatnou. Já s nikým mluvit nechci, co mi chtějí. Jenom chtěli asi vědět taky tvoji zkušenost s Adélou, úplně stejně jako se mnou, no. Ale tak jsi se tomu vyjadřovala už několikrát tady na TikToku, na streamech, že jo. Hodiny si kvůli tomu chudáku nespala a streamovala asi tak podobně jako já teď, takže
Tak jsi skvělá, děkuju, Steli. Ty je máš schovaný, to jsem přesně říkala všechno v tom videu, vyžebráš peníze a pak je z toho dar. Ježišmarja, nevrátila. Kolik tam máš lidí schválně? 184. Super, tak to je geniální čas. Děcka, najděte si na TikToku nebo na Instači, až odtud odejdete, najděte si jméno Jindřich Matoušek. Je to blonděta svině z Teplic, která má zapotřebí natáčet YouTube kanál o tom, jak se ostatní přiživují na Adele. Tenhle ten cápek natočí záznam z našeho vysílání, dá to na svůj profil. Kde si jenom povídáme. Čistě si tam povídáme o všech možných věcech, které se dějou, jak na sociálních sítích, nebo prostě o nás, ano, Amir. Ano, přesně tak, Amir. Takže buďte tak hodní a každému do komentu napište příživníku na čísla. Blondětá svině, cokoliv, klidně použijte naše vlajky, vole, já jsem gay, takže mě to taky neurazí. Normálně mu tam nandejte bomby. Je to hajzl, rozvrací vztahy, je tu krysa všech krys. Však je to normální, dělá to spousta lidí. Nahrát něco je jedna věc, napsat tam, že si honím čísla a streamu s dalším dementem je trošku věc jiná, než napsat, že někdo to... Za co ti poslá peníze, všechno u Feddeda zjistíš zítra na záznamu ze streamu. Škoda, že ona se nepřipojí k vám, byla bych zvědavá na její reakci. Já bych ji tak připojil, tak bych ji děcka jako připojil, jenže Adela se prostě bojí. Adela se nepřipojí, nikdy se nepřipojí. Zkuste ji vyzvat, ať se připojí, ať to vůbec. Máš od ní ještě ten hrníček, já jsem od Adelky v životě žádný hrníček nedostala, já jsem dostala lepší. Obnos. Co vaše bipolární porucha? V pohodě, je léčená. Takže všechno v pořádku. Jak se jmenuje ten Pičus? Pičus se jmenuje... Nějaký Matoušek, ne? Jindřich Matoušek. A nebo... Děcka, poraďte mi, jak tam... Jak mu říkají, Kazmi nebo... Kazma. Amir. Amir. Ty jsi Amira odmítnutí, nebo co? Vůbec. Tady ten cápek mi psal několikrát. Je to trapák všech trapáků. Amir se na ní přiživoval taky. Ježíš, děkuju za konfety, co to bylo? Děkuji ti, Anetko. Co to bylo, to jak to vylítlo. Ještě bych tady zmínila jméno Markéty, ta jak nechala umřít psa v horku v autě. No to je úplně nechutný, to mi vůbec ani neříkejte takovýto věci. Amir se na ní přiživuje taky, nemá odvahu, aby se přidala z té kamarádky zase. Amir se hlavně přiživuje úplně na všech, co mají čísla, protože to je nějaká sociální močka tamhle od někud z prdele, která prostě nemá svůj vlastní život, který prostě není prostě úspěšný vůbec v něčem. Takhle to asi řeknu. Já jsem taky gay a mám svoji důstojnost a nepotřebuji se k nikomu vtírat jenom skrz čísla a rozhodně to nehodlám dávat na YouTube kanál, jak se dva magoři. Ježišmarja. Ty už nebudeš streamovat s Adélou. Adélka nechce s námi streamovat. Amír se přiživuje stejně jako ty. Já? Jako my asi. To je asi na mě spíš, jako když to je tady u mě psaný, tak asi na mě. Amír se přiživuje stejně jako ty. Aha, madame mě ani neřekne čau. A proč ona řeší a hrotí Adélu? Ahoj, Adélu, očko, nebo spíš očka. Ahoj. Ty o tom víš a ty o tom víš. Amir je možná tak nemocný na hlavu. Už zase se s Adélou nebavíte. A proč ona řeší a hrotí Adélu, když jí poslal 50 tisíc? Protože to je blbka. To je prostě blbka. No. Nemá dělat věci, kterých pak lituje a se je o x měsíců zpět řešit. Všechno se dozvíte na, jak se to jmenuje? U Feddeda na streamu záznam.
Já ji taky ještě dlužím. Komu, kdo dluží? Preboha ľudí a každému jde na TikToku o peniaze. Ládíka, podle sebe soudím tebe. Amir asi lituje, že nedostal 50 tisíc. Prečo ti vlastně poslá peněze? Či chtěla být dobrá kámoška? Chtěla mi asi pomoct. Tobě 500. Jo, mě dlužíš 500. No, tak vidíš, tak říkám číslo účtu. Já tady připnu číslo účtu a a můžeš. Co říkáte na její hol z normálních obchodů? Hele, kdyby si Adélka natáčela tanečky, holíky a tady ty jakoby nesprostý věci, tak proti tomu asi úplně nic nemám. Každopádně jako... Teď tě vůbec neslyším. Vlaďka mě ne, nemám žádný coin, když vypnu dárky. Neboj, mám screen účtu, jednou tě taky budu chtít jen tak kamarádsky překvapit, haha. Já ti klidně pošlu, jestli chceš 1000, pošli číslo účtu, nikdo nic neposílejte. Myslím si, že těžko by někdo posílal jen tak. Ty se s nám seknul, Dodo. Doufám, že na tebe není někdo naštvaný. Boha, dar je dar, pochopte to už tak naspět. Dar má smůlu. Já to nechápu, co se stalo s Adélou. Fed dead. Za to, co ti udělala, by měla ještě doplatit. Jo, jo, to měla, takže já ji tady posílám Adelce, že stejně kouká, tak znova tady má číslo účtu a měla by doplatit. Ale kde mám toho Doda? Co se stalo? Zlato, ty jsi mi úplně odpojil. Přitom asi streamuje, ne? Nebo nestreamuje, nebo se nám vypnul úplně. Drž. Pisk, co to je zase? Jak se to chováte do prdele k tý? Tý Míše. Bylo super, ona vyhrožila fyzicky nad tím. Nejde spustit video o Fededa, zítra tam bude. Cože vážně drž pisk a po co se se mnou bavíš svině? Ještě jednou jí řekneš svině, ty věc si to k ní vůbec dovoluješ, k tý Míše. Jako vůbec si nedovoluji, ty vole, někomu říkat svině. Už vůbec ne Míše, ty vole, která je jako tady starší a nic si nedokázala, ty vole, tak jako si nedovoluji říkat nějaká svině. Co to jako je? Mluvím o Adéle. Bylo od něj hnusné, že tě uvěděla, byla kamarádka, je chora zle nahoru. Vidíš, napíšem svůj názor a ona nemůže mi nadávat. Já nevím, co se napsala za názor. Vladíka, my se známe, klid, každý může mít zaplé dárky. Z jakého důvodu se s Adélou vůbec bavila? Všecko u Fededa na streamu. Umíj si oči. Co si mám na očích umí?
podle mě si myje ty oči. Zmizel do dovolá s přítelem, připojí se nám. Připojí se nám hnedka, jak vyřešejí všechno, co potřebují řešit. S Adélou u Feddeda to zjistíš zítra, záznam ze streamu dnešního. Jinak děkuju všem za veškerý dárky, za všechno, co posíláte, jste moc hodný. Děkuju, děkuju. Ty máš neschopenku? Ano, ještě momentálně mám. Příští týden jdu do práce, středa, čtvrtek, protože jsem po operaci s endometriózou a mám momentálně cestu na vaječníku. Ty jsi psala v komentáři, že se s Adelou nebavíš. Ano. Máš nějaký mastný ksicht? Ne? Tak hydratovaný, no. Radši mastný než suchý jak prase. To víš, hydratace je důležitá, takže mastný ksicht je důležitý. Nebudu vysvětlovat nic zkráceně, už jsem to vysvětlovala. To. Chápu správně, že ti poslala random peníze. Ano, co na to apar, že máš neschopenku a vyděláváš na TikToku. Apar, ty s tím v pohodě. Já mám suché jako prase, spolu bavili, nebavili, když to vrátila, tak by se s tebou chvíli nebavila, pak zase. Máš prase, čích ospalky, jo, a kde, prosím tě? Kde asi mám nějaký ospalky, to jsou oči. Takže asi těžko mám nějaký ospalky. Neodpověděla se na otázku, nevím na jakou. Nevím, na jakou otázku. Tak jak to je? Tak jak to je u Feddeda, no? To uslyšíš zítra. Na streamu. Na to, že jsi pomluvila a najednou stres streamovali, protože jsem chtěla, aby řekla veškerou pravdu o tom, jak to bylo. Jinak všem moc krát děkuju za jakýkoliv dárky a všechno. Nebavím. Zajímavý, no, že ji všichni najednou brání, ale brání ji jenom když... Nebo fat dead. Jako tlustej táto. Myslím, že ji fakt srazíme. Adélka je super. Pro někoho může být zlato, že tě pořád baví na to odpovídat, zbytečně ti to bere energie. No, nebaví už moc, no. Kdyby se aspoň ptali na něco normálního. Ahoj! Ahoj, pipí! Tak potý! Co jste řešili, prosím tě, v pohodě všechno? Všechno v pohodě. Musel jsem mu říct, co to je za ksindla a... Ten Amir, jo, co provedl. Jak je po operaci? Jo, jo, lépe. Kdyby v tom nebyly ty peníze, tak Kaj nehejtíte. A jak můžete hejtit někoho, komu dá někdo dárek, jako vám, když dá babička třeba, nevím, 500 k narozeninám, tak vás taky někdo hejtí. Ona si urobí další a další účet, je nezmar. Tak běž za ní, už jsme jí to několikrát psali. Ten chlap je strašný sympatiák, já bejt chlap? Jo, jo. To je pravda, no. Ten mobil, co dala mámě, pořád Adel splácí. Ano, jak můžeš srovnat babičku a ostatní. Tak Adela říkala, že je moje ségra, tak... Tak
tak jsme byli sestřičky, tak by to dala sestřička, tak to by to dala babička, no, tak. Ahoj, tak co? Ahoj, dobrý. Čekáme na to lvíče. Aby jsme díky tomu zničili Adélu. Amir je zmetek. Co je furt s tím Amirem? Amir je zasran. Amir je fakt jako somruješ, no určitě. Amir je člověk, který jako nechápu. Jsi si jistá, že máš bipolárku pod kontrolou? Hele, užívám léky, docházím pravidelně na terapie, takže asi snad jo? Myslím si, že dobrý. Sockám se směje nejlíp. No vidíš, tak se můžete smát Amirovi. Když hejt dětská, tak to normálně to se... Ať na jednu věc, co jsi řekla, ti fandím. Kdy zasmažíme? Co budeme smažit, řízky? Na hranolky. Krokety. Ty vole, ty jsem dlouho neměl. Ty já taky nějaký. Ne, já bych chtěla fakt jako takový ty hrozně dobrý prostě. To mají ty táborský. Ty jsou... Kdybyste mě náhodou chtěli oslovit z táborských kroket, jsem pro. Kdybyste náhodou nás někdo chtěl pozvat na krokety, tak jako moc rádi půjdeme. S kečupem. Jedině s kečupem. Amir je s těmi bílými vlasy? Cože? Amir je ten s těmi bílými vlasy? Ano, ano, taková chudina, no. Je to prostě příživník a odpad. Říkám s kroketama v posteli, Dodo, celý nahej a s kečupem. Kde má ten kečup? Byl to Darie, to je její chyba. Přestalo jí to sypat, tak bude chtít všechno od všech, blbost. Mňamka, jestli ti vadí, tak zmizni. S tatárkou. Ne, ne, my jsme pro kečup. Jedině kečup. Hlavně já nesnáším lidi, kam vítr tam plách. Jen si honíš čísla, tak hlavně, že nehoním něco jiného. Honíme si čísla. Honíme si čísla. A proto jsme nedostali žádný dárek. Yes, honíme si čísla. Ale dneska za to celodenní streamování jsme si vydělali já 210 korun a tady 240? 248, pozor na to. Takže prostě máme na nějaký malý nákup či na nějaké jídlo ve fast foodu drobnější, tak děkujeme vám mnohokrát. Děkujeme, je to na 7 balíků kroket, teď jsem to spočítal. Mňám, uděláme kroketovou party! Vy spolu chodíte? Dodo? Je něco, co nevím? Já jsem teplouš, pardon. A já jsem hetero, takže asi ne. Fuj. Dodo, dej mi svůj páreček. No já už ty žádný nemám, bohužel. To je vidět, no právě, že bych neřekla, že je vidět, že je gay teda, to je jako... Kamu, takovýhle sval. To právě, když se jako ke mně úplně poprvý napojil, tak jsem fakt jako, že nečekala, než řekl prostě, že má přítele, tak bych fakt jako, že absolutně neřekla ani chvíli, že to... Kečup si napatlej na ksicht, ať není tvůj ksicht vidět. On je na kluky, jak tam je s těmi trenkami, no tak hlavně, že není bez trenek, ne? Mě šlo vidět trenky. To jsi mi tam mohla říct. Byl jsi tak jako daleko, já myslím, že se tam vidíš. Děkuji velmi pěkně, že jste mě na to vela upozornili. Zlato, přijdu jindy, ty hroty na tebe mě serou. V pohodě, Míšo, ale úplně se na to vykašli, vůbec na to neodpovídej, nedávej do toho energii, je to úplně prd a když tak si to můžem nějak osobně třeba zavolat a vůbec tohle to nehrotit. Ale rozumím tomu, no, že prostě to člověka sere, mě to jako taky vytáčí, ale že by mě to nějak jako zvedalo z postýlky, to teda ne. Dodo je takovej simpo, že bych kvůli němu nechala, že bych si kvůli němu nechala přišít bimbase. Naozaj.
On má kluka, to bych do něj neřekla. Ano, má přítele. Už jak dlouho, 2 roky, že jo? Nebo 3, nebo 2. Pa. Mluvila jsi velice rozumně u Fededa, děkuji. Ty jsi taková Jennifer Ketchupová. Není nic lepšího, než pochválit ženskou, že je jako Jennifer z Ketchupu. No a ještě místo Jennifer, Jennifer. Oh, tak to je ještě lepšejší, to už je impozantnější. To už je jako vysoko, no. A chci se zeptat, co Adélka, jestli streamuje nebo nestreamuje, jestli už uvařila to risotko, jestli už oloupala cibuli a jestli už si pochutnali s Honzíkem taky na něčem jiném než na polotovaru. Děkuji vám. Dodo, ukaž svoje krokety. Přijeďte do tábora, dáme krokety. V táboře jsem ještě nikdy nebyla, teda. To zní jako výzva za lvíče, ukaž své krokety. Takže pošlete nám tady lvíče, každému jednoho, a ukážeme vám svoje krokety. Jo, já ukážu své krokety a Karolínka ukáže svoji šunku. Ne, nevysílá. A jo, jsem úplně červená, no, tady z toho. A ani nedávala jako nic na Instagram, na TikTok, vůbec se nevyjadřovala k tomu, nechoďte poslouchat k Fededovi, Karolina lže a tak. To se jakoby trošku divím, protože si pamatuju, když se streamovalo s tou její ségrou, tak strašně nadávala. Proč každý dobrý chlap má vlastného chlapa? No, protože prostě většina těch dobrých chlapů prostě přesedla i na druhý břeh, no, protože my ženský jsme asi nějaký pro ně moc blbý. Ne, to ne. To vůbec takhle neberte. Prej ne, psala mi dcera, že ne. Tak nic prej nedávala, vůbec se k ničemu nevyjadřovala, tyjo. Tak psala jenom ohledně tebe, že na tebe podává trestní oznámení, že jo? Já jsem hlavně ten trestanec, no. A jak jsem říkal už v předchozím duelu, zavřete buzeranta za trest do vězení. Bude strašně nešťastný, no. A dala škrábe ty brambory, začala škrábat před měsícem. No ale jako Vánoce jsou za dveřma, takže Adélka by už měla začít jako škrábat, protože takový bramborový salát, tyvo, to jako, to se neuškrábe. To vyřeší nějaký zase pochopko. Její sestra je nerozdíl od tebe slušný člověk, to netvrdím, že není slušný člověk. Zatím ticho, prej bude nějaký special video o Happy Mealu. No. Máš někde s fotku přítelem? No jasně, na Instagramu mám. Jdem preč, člověk ani svůj názor nemůže napsat. Držím stenou Kristýnu, no máš tu blbých lidí. Na Vánoce už bude bydlet jinde a všechno nádobí v krabicích. Jo no, takže budu upavat Vlašák s chlebem. Já tady mám jedinýho sledujícího, a to Peťulku. Petra 2474, takže ti bych ti chtěl poděkovat, protože nic jiného nevidím, než jenom se líbí vysílání. Takže mě takhle tam čuká. Hele, a mě taky nikdo nic neposílá vůbec. Žádný dárky, nic tady nemám. Děcka, uděláme trip do Chýňavy, no ale jako to, jako ta Chýňava. Já jsem tam teda byla v té Chýňavě. Adélka nás tam vzala s Davidem. Jo. A s Michalem. Mhm, jo, jo, jeli jsme tam. Tam byla nějaká zubní pohotovost nebo? No, v Chýňavě byli super Vietnamci, ke kterým jsme nakonec nešli, protože za 10 minut zavírali a Adélka už tam nechtěla. A pak jsme vlastně jezdili asi 6 hodin v autě, pak jsme srazili tu srnku nechtěně. Adélka z toho křičela, brečela, ječela. A pak jsme přijeli za mojí mamkou, ona jí dala telefon, řekla jí, že ho nikdy v životě nechce vrátit a tak to bylo. Ve středu se stavím před 10. u tebe v práci na tu sekanou. Před já právě deta... myslel, jako, že jste jeli třeba do Chňavy jako do nějakého Zvermexu, nebo? Ne, jeli jsme jenom jezdit jako autem. Jako Morčata, nebo? Víš? Jezdili jsme autem po vesnici, 6 hodin v kuse. Děkuji ti, Peťulko. Ve středu se stavím u tebe v práci před 10. Určitě zastav, odvíráme od 9.
lidi, když už chcete hejtit, tak aspoň připojte a neschovávejte se za písmenka hrdinové. Jo, jo, klidně, pokud nám chcete něco říct, tak se klidně připojte. Dárky být nemusí, hlavně se bavíme, za co chceš dárek. Dodo, pozvu tě na krokety v posteli, kroketovou bitvu. Necítíš se blbě, že jsi takhle obrala, ani tvoje máma, ne, necítíme. Děcka, hoďte po někom prachy, hoďte někomu 50 tisíc a řekněte mu, necítíš se blbě. Jestli se cítí blbě, že jsi je vzal. Řekněte mu, cítíš se teď blbě, že jsi ty peníze vzal? No. Úplně vůbec. Já bych řekl jenom, ty vole, hoď další. Já si myslím, že kdybych vám teď konc každému dala tisícovku, že se nebudete vůbec cítit blbě, nebudete vůbec říkat, že jste mě ubrali. Kolik hodin, že jste jezdili v autě? Míšo, kolik hodin, že jsme jezdili v autě, když jsme jezdili s Adélou po Chyňavy? Jenom asi 12. No ale 12 ne, asi 6 hodin. Ty vole, tolik nemůže mít ani ta vesnice, ne? Když to objedeš za 10 minut. No to víš, tak ono jako věc z Prahy do Chyňavy je obrovská cesta, že jo? Jo takhle, no to. Dej nám každému 1000 korun a budeš tu mít klid. Ty mrtko špinavá, podělává postižený lidi. Tak tím pádem Adéla taky podělává postižený lidi, protože chodila s Patrikem, který ho obírala o peníze. A to je opravdu nemocný kluk, který má tu schizofrenii. Takže tak. No ne, každý je jako ty, já si ty prachy vydělám, já si taky prachy vydělávám, každý měsíc mi chodí výplata, ale když ti někdo něco dá, tak ti prostě dá. To je jako, to je furt dokola, vy jste prostě úplně jeblí, prostě jenom závidíte, ty vole, že vám nikdo peníze nedal, až vám někdo peníze dá, tak budete na tom úplně stejně. A ty se srovnáváš s Adélou, určitě nepotřebuji vysvětlení, vůbec nejsem v obraze, u Feddeda zítra bude záznam streamu. Ale a to nejde jako nějaký, jako že by to průběžně jako to říkali, jako že třeba zítra bude u Feddyho vysvětlení, zítra bude u Feddyho vysvětlení, jako nejde to. Museli by to, jestli tady mám nějaký moderátory teďkon připojený, tak by to tam furt museli psát. A kdo je moderátor, jak se staneš moderátorem? Tak jako já bych chtěl jako být moderátor v Primě, dobře, zvážím jejich nabídku, potom co zubnu, ale jak se takhle stát moderátorem TikToku? Když ti tady někdo napíše, ty se rozhodneš, že někdo bude moderátor, tak prostě klikneš na jeho profil, dáš takový 3 tečky a dáš ho, že přidat jako moderátora. Aha, jo. Cipni na stream, ne? Neumím teď. Každý nejspíš zapomněl na to, že automechanikovi dala cca 70 tisíc za nějaký auto, který ani nemám. Takže tak. Já chci být nástěnkář. Já taky. To nevím, co je. To je jako, že budeš lepit třeba sláva národu, jako zdrav a mír, poklidné zemi a tak. Jako já chci blokovat, dej mi moderátora. Já nechci, abyste tady jakoby nikoho blokovali, spíš tady můžete psát to, co. Já chci být uklízečka, no tak uklízečka je taky důležitá práce. Každá práce je důležitá. Automechanik jí neposílal účet. Ne, automechanikovi to vrazila do ruky, no. Děkuji ti, Vikinko. Jsi strašně... Dodo je týpek, to teda je, no. Úplně maxi, víš co. Dodo je týpek a bude to teďkonc jako hodně velký influencer. A prostě předběhne Adélu a Adéla se posede, protože až mu začnete všichni posílat lvy, tak Dodo prostě bude novej shopaholik Dodo. Shopaholik Buzna a Dodo se zapomněla říct. No, to už si dodej, jak chceš. Uprav si to podle svého uvážení. Lukáš Bicáky. Takovýho tetování máš, jo? Co máš všechno za tetování? Tady mám italský tetování. Prima pence poi, perla poce parlalo, poco parlonta porte pancine manto. Všem dávala prachy nebo kupovala, kdyby jí to všichni měli vracet, přesně tak. Spíš reálně se k tomu nikdo veřejně nepřiznal tak jako já. Lukáš, co tam máš dál? To jsou jediný svaly na mém tom těle. Já myslím to tetování, ty svaly jeden. Jo, takhle, tady mám tady to. Bolelo to? Jak svině, tady na tom místě a
Počkej, tady na tom. To říkají, no, že na tom zápěstí to fakt bolí jak prase. Já jsem předtím tady chtěla... Tady mi to stínovalo. Tady na tý... ...si dát takhle tady family, jako to měli všichni, že jo? A díky bohu jsem na to nikdy nešla, protože jsem se strašně bála, no. Tady to bolí na té kuličce. A tam mám zrovna ten skurvený strom. Říkám, dělej to bez stromu, mě to je úplně uprdele. Za křivé obvinění by měla ještě doplatit Káje a ještě by měla doplatit Dodovi za to, že na něj chce podávat trestní oznámení. Krásný večer na YouTube, jsi byla skvělá, děkujeme, bude ať, nějaká... Ať na mě podá trestní oznámení, já půjdu na policii. Bude nějaká svlíkačka s Dodem a ukazování kérek a všechno bude na našem OnlyFans. Přesně tak, my plánujeme totiž OFko a budou tam jako... Já tam budu mít fotky s přítelem, tady Dodo tam bude mít fotky s přítelem, takže máte se na co těšit. Přesně tak. Bude to prostě, připojíme k nám i Adel Šopaholik. Šopaholik Adel vlastně tam bude jakoby ta největší celebrita, my tam budeme jako pod ní a ona tam bude ta, co bude vyčnívat a my budeme ty, co tam budou jako ty povlové, ty pod ní a prostě... Prostě Adélka bude opravdicky tam ten nejkrásnější frajer, no. Adélka tam bude prostě taková morčetová dáma. Morčetová dáma tam bude ukazovat zoubky a dělat... Jak ona to dělá? Ukaž, jak to dělá vždycky. Nebo nějaký ty ksichty, no. Co je za módu? Sluší ti to, Kájo, děkuju, no to. Myslím si, že ráno mi to slušlo víc, ale tak. Normálně. Ty se odlíčíš, vylezeš prostě z vany a napíše ti někdo, že ti to sluší. Já jsem nad tímhle trávil spoustu hodin. Ty mi vypadáš furt stejně dobře. Ještě, že jsi to dodala, kámo. Máš u mě velký plus. Ty si vypadáš furt dobře, jako když jsi prostě byl takovej nebo makovej. Pamatuješ, jak jsem byl zmoklej? No, to jsi tak vypadal dobře. Já jsem vypadal jako popis party z Německa. No jo, no, ale dostal jsi jako by fakt co proto. Oba dva jste hezčí, ty jsi rodina Adély, nejsem. Co se stalo mezi tebou a Adél? U Fed Deda bude zítra celý stream nahraný. Děkujem všichni za růžišky. Dnes jsem to psala na nějaký video, že by mě zajímalo, jak to dělá. Co kdo jak dělá? Jakože Dodo, že vypadá tak úžasně? No, tak to jako, já to nevím, jak to dělá. To je prostě genetika. Dodo prostě je krásný přírodně. A to je prostě... No, tak jako ráno vstanu, dám si jako tady svůj kaviárový krém, pak si dám cíko, vypustím pár gramů bobku a prostě... Ne, s tím ksichtem, jo, Adéla, že jak to dělá s tím ksichtem. No, Adélka dělá krásné věci s ksichtem, to jsme všichni viděli. A no, nejenom s ksichtem. Ona prostě dělá, ona má takovou svoji kůru, prostě si stoupneš před obrubník a mrdneš s tím do hlavy, takhle, tak to je její kůra. Dodo, já bych s tebou hupsl do postele nahned. Jinak jsem se chtěla zeptat, má někdo tu fotku té Adély, jak tam měla tu vložku někde vidět, protože to jsem jako neviděla. Viděla jsem ji nahou, viděla jsem jakože hodně věcí, ale ne to, ne tu vložku. Ráno vstane a opaří se čajem. Kdo mi psal, že by se mnou skončil? Zhupsnul do postele, myslíš? No. Kikin, Dodo, já bych s tebou hupsil do postele nahned. Ráno vstane, taky jsem měla takovou známou, že se byla kámoši, dělají to koupelci. Mám, tak mi to tak pošle na Instagram, prosím. Ona má nejlepší styl oblékání. Adélka má, no, to je jako... Já jsem na tu módu říkala. Kámo, tohle je můj old man. No tak mi prosím pošli na ten Instagram. Jsi taky na tu módu, viď? No, kort tady třeba mám mikinu silní částkou. To je moc hezka. Tady pod tím taky, prostě jsem na zahradě, já na to seru. Ale ta džíska ti sluší. Cože? Ta džíska ti sluší. Jo? To je hezka. Ty jsi hodná, to je hezký. Ne, fakt, jak jsi na sebe úplně vzal, tak krasavec. Vypadám jako z One Direction.
Vypadáš ještě líp než z nějakých One Direction, prosím tě. Počkej. You want but man of my love has not body else. To mě někdo bylo, jestli se bavíš s Adélou, nebavím celebritovský. Já to taky nevěděla. No tak nám všem pošlete tu fotku Adélky, jak tam má tu krásnou vložku. Attenzione. A jestli tady mám někoho z bulváru, tak vás žádám o nějakou velkou finanční odměnu a já vám pošlu Adélky nahaté fotky. Ne, dělám si prdel, jako jo. Prosím vás, to zase jako, aby si někdo nemyslel, protože ty fotky už jsou u mě na OnlyFans. Který nemám, ano, přesně tak. Bulvár neplatí za příspěvky, ty jsi mega kráva. Ty se baví Shopaholic Adel, Marketka Kuča. Co bychom tak měli mít jako content? Jak bychom nazvali svůj content? No, já si myslím, že tak jako bavení se o... Píčovinách. O životě, o píčovinách. O každodenních běžných věcech, jako jsou dovolený, sex, koho jsme kdy obrali a tak, no. Joky a tak, prostě na pohodu. Kolik jsi kdy obral týpku? Já. Aha. Spočítáš to na prstech? Dva. Dva týpky, jo. Tak já taky dva a jednu dívku krásnou, nejkrásnější v světě. A je to celebrita. Ale to nebylo, že bych jako obral schválně. Oni mi to chtějí, oni to posílají sami, jo, přesně. Ti napíšou, vole, dáš mi slipy, vole, dobře, na, vem si. Vy jste úplně zlá jako ona, jsem nečekala, že mi jedna nejmenovaná osoba pošle foto, dobrý večer. Jsi královna zbo. Další, co se zviditelňuje na Adéle, ona místo plavek má plíny, hvězda jedna. Já bych chtěla strašně vidět ten její konkurs do partičky Ferde, zítra rozhovor s Karol. Dobrý večer. Tak pojďte se povídat o něčem jiném než o Adéle. Kam jedete na dovolenou? My se chystáme do Egypta. Ano, hlavně teda.